Ne, až začíná akce. Hej, pojďte. Než se setmí, máte světla? Jestli to tam kruh? Jo. Hej, tady to nějak smrdí, asi. Je pěkný. Není. Já si to aspoň. Hej, hlavně nemenujte. Jde, jo. Hej, ty tam... On se tam normálně vyčí. Ještě to nepropadne, tam je nějaká důra. Tfuj. Nebyl to prasinča. Hej, co tam děláte? Hej, tak tam nejdu. No, budu se podívat, fuj. No. Já nevím. Ne, tak musíme jít dál. A ty tam nic nejí. No ale fakt, to se podívat. Jsi to ta... Já jo. Vole, já zdrhám, vole. A je to ne. Yeah.